Vítejte v dalším díle pořadu 6F Talks, dneska s předsedkyní Unie studentů VŠE Eliškou Pulcovou. Ahoj Eliško. Ahoj, Radíme. Mohla bys nám na začátek představit, co je to Unie studentů a za jakým cílem vůbec jako vznikla? Ano, určitě. Unie studentů VŠE vznikla s cílem rozvíjet studentský život na Vysoké škole ekonomické. Naším hlavním cílem je pomáhat studentům získat přehled o mimoškolních aktivitách a seznámit je s možnostmi, které mají, co se týče mimoškolních aktivit na Vysoké škole ekonomické. Proto jsme již třetím rokem, vlastně minulý týden to bylo, uspořádali Týden studentských příležitostí, což je veletrh studentských spolků, které působí na Vysoké škole ekonomické. Zároveň zastupujeme teda spolky v jednání se školou a jinými partnery a snažíme se činnost spolku podporovat. Mm-hmm. Váš nejnovější projekt je Kuchařka pro spolky. Mohla bys nám představit ten projekt a jaký má cíl? Kuchařka pro spolky byla představena na sněmu, kde já jsem byla zvolena, takže už je to tak půl roku. A nápad vzešel od zakládajícího člena Unie studentů Jakuba Kočího, který mám pocit, že se na ní i nejvíc podílel a psal jí. A je volně ke stažení na našich stránkách a body, které zahrnuje v sobě, jsou od informací o tom, jak spolek na Vysoké škole ekonomické založit, přes to, jaký všechny náležitosti musí studentský spolek vykonat, aby mohl na Vysoké škole ekonomické udělat nějakou událost, až přes to, jak může být podporován školou, nebo jak má shánět partnery a fundraising. Máš nějaký přehled, kolik je aktuálně z aktivních spolků na VŠE? Aktivních spolků na VŠE je nevím kolik, ale pod náma je zhruba 35 spolků. Mm-hmm. Jedním z těch vašich aktivit je sdružování spolků. Proč vůbec spolky potřebují sdružovat a mít nějaké vedení, jako je právě Unie studentů VŠE? No, Unie studentů je tady hlavně kvůli tomu, kdyby škola chtěla jednat se studentskými spolky a nestačil už na to tajemník, nebo prostě je jednodušší jednat jenom s jedním spolkem, který ty spolky všechny zastřešuje, než psát všem 35 nebo x spolkům, který působí na VŠE. A je jednodušší se přes nás domluvit na nějakém spolupráci nebo tak. Unie studentů pořádá každý rok potravinovou sbírku. Jak hodnotíš úspěšnost této sbírky? Tak nejdřív bych řekla něco k té potravinové sbírce, ať i diváci vědí, o čem je řeč. Unie studentů pořádá potravinovou sbírku ve spolupráci s Oikosem a byli jsme i podporováni Vysokou školou ekonomickou, protože je to tady u nás. A myslím si, že do budoucna je dobrý udržovat tuto tradici, protože se jedná o prospěšný projekt, kdy se sbírá jídlo, které pak jde lidem bez domova nebo do azylových domů nebo do dětských domů. Co se týče tvojí druhé části tvé otázky, to, jak bych to zhodnotila, tak myslím, že není úplně v pořádku se ptát na to mě, protože já jsem nikdy nebyla u té realizace. Takže možná by bylo dobré se zeptat mýho předchůdce nebo lidí, kteří byli v Unii studentů a podíleli se na ní, ale co vím z dostupných čísel, tak se zapojilo hodně spolků, které působí na VŠE. A i dost studentů, takže si myslím, že měla úspěch. Mm-hmm. Ty jsi předsedkyní stala letos v květnu. Na co se můžeme těšit nového s novou předsedkyní? Od svého nástupu jsem provedla menší restrukturalizaci Unie studentů. Vyhodila jsem pár lidí, nabrala jsem nové členy. Z jakého důvodu? Já jsem potřebovala nastavit nějaký řád a snažila jsem se ho nastavit a pár těch lidí, kteří byli v Unii studentů, už nekomunikovali tak, jak jsem se já představovala, takže jsme se domluvili, že tu spolupráci ukončíme. A já jsem se tam nechala jenom lidi, kteří se mnou komunikují a vidí jako budoucnost té Unii. A to je aktuálně kolik lidí? To je zhruba 10 lidí. Mm-hmm. A momentálně pracujeme na doprovodných programech Týdnu podnikání a připravujeme výstavu k Týdnu studentstva. Stále pracujeme na Humans of VŠE. Doufáme, že i bude další výstava, která měla úspěch, co tak vím z minulých let. To je zajímavý projekt, promiň, že tě přerušu. Já jsem sám se ho účastnil. Mohla bys jenom v rychlosti našim divákům představit, co jsou to Humans of VŠE?
Humans of Russia vychází z amerického originálu Humans of New York. Mm-hmm. A je to vlastně... Já nevím přesně, jak to funguje, ale vím, že se lidé, kteří na Humans of VŠE spolupracují, setkávají s lidmi, které studují na VŠE, fotografují je a ti lidé většinou mají za sebou nějaký zvláštní životní příběh nebo úspěch, takže to stojí za sdílení. A tak myslím, že byl i taková myšlenka, myslím, že byla i Humans of New York. Mm-hmm. Že se snažili sdílet prostě životní příběhy těch lidí, aby jsme se navzájem a my jsme to převzali, abychom se navzájem poznali tady na VŠE. Ještě se mě přerušil a já jsem měla ještě jeden projekt, který teď se snažíme domluvit s Hospodářskými novinami, což se týče i spolku. Ráda bych, aktuálně myšlenka je taková toho projektu, že by spolky pravidelně přispívaly do nějaké rubriky Hospodářských novin a vyjadřovaly se k aktuálnímu dění nebo k určité události aktuálního dění, které se dotýká té činnosti toho spolku, takže by Hospodářské noviny mohly vytěžit z toho, že jim tam přispívají studenti a mají jiný pohled na svět než redaktoři, pro které už je to rutinní práce. Zatím jsme teda ve fázi domluvy, ale co se týče spolku, tak ty byly nadšené a mám samé pozitivní zprávy, tak doufám, že se to bude líbit i druhé straně a domluvíme se. Pokud bych já jako student dostal nějaký nápad, jak zlepšit něco na VŠE, mohl bych za váma, jako za Unii přijít a pobavit se s váma o tom nápadu, jako realizovat? Ano, určitě. A přijď, já budu moc ráda, protože takových nápadů je málo, ale už za mnou přišlo pár lidí. Někdy mám sílu to realizovat, někdy bohužel nemám takovou moc, abychom to nějak realizovali, ale v tom případě to posílám ty lidi za těma správnýma osobama, které jsou schopné to realizovat. Rozumím. Ještě když se podíváme na vaši motivaci, na motivaci členů v Unii studentů. Vy máte určitě mnoho jiných aktivit, kromě studia, a samozřejmě většina z vás má i nějakou práci. Jaká je vaše motivace pro to být aktivní v Unii studentů? To by ses asi musel zeptat těch členů. Já za ně asi nemůžu mluvit. Moje motivace je taková, že když jsem byla mladší a nastoupila jsem na vysokou školu ekonomickou, tak jsem měla okolo sebe lidi, kteří mi pomohli. A teď jsem dostala příležitost, že to můžu takhle vrátit. Takže kvůli tomu tady jsem. Děkuju. Když se podívám 5 let dopředu, kde najdu Unii studentů VŠE? To se asi budeš muset zeptat mého nástupce za 5 let. Já totiž už nebudu studentem VŠE, ale doufám, že se rozjede nějaký mentorský program, takže budu i nadále přispívat svými poznatky a zkušenostmi pro budoucí představitele Unie studentů VŠE. Jak dlouho trvá předsednictví? Předsednictví Unie trvá 1 rok. S tím, že předseda může být jednou po sobě znova zvolen, tedy maximálně 2 roky. Mohla bys nám říct nějaký příklad člověka, který s tobou přišel s nějakým konkrétním nápadem a jak jste se k tomu vy jako Unie postavili? Vybavuju si slečnu, která mi napsala hodně dlouhý e-mail a ten e-mail se skládal ze tří nápadů. A jeden z těch nápadů, nejsem teda 100% jistá, jestli ho interpretuju dobře, protože už je to celkem dlouho, tak byl, že bychom mohli udělat nějaké seznamovací stolečky v menze. A vím, že jsem se radila se svými předchůdci a se zakladateli Unie studentů a poradili mi, na koho mám slečnu odkázat, protože tohle není bohužel v našich pravomocích. Letos proběhl týden studentských příležitostí, kde mají jednotlivé spolky možnost prezentovat svoji činnost. Mm-hmm. Jak vnímáš ty tuto možnost pro spolky se prezentovat? No, já vnímám, že hlavně to je asi naše prvotní úloha jako Unie studentů VŠE, že tímhle vlastně my nejvíc podporujeme nebo snažíme se tímhle nejvíc podporovat ty spolky, aby získaly nové a nové členy. Je třeba nějaký spolek, který vyčnívá, že by byl třeba velice žádaný oproti těm ostatním? Myslíš na týdnu studentských příležitostí nebo obecně? Myslím obecně. Já
samozřejmě jako registruju to, že je hodně spolků, každopádně nemám v nich úplně takový přehled. Některé budou určitě aktivnější, některé budou méně. Je nějaký spolek, který vyloženě vyčnívá svou aktivitou nebo přináší zajímavé hosty na vaše? No, musel bys asi definovat tu aktivitu, protože spolky, které jsou pod náma, těch okolo 35, tak to jsou všechny aktivní spolky, ale každý spolek je jinak zaměřený. V jednom spolku jsou třeba 3 lidi a jediné, co je zajímá, je na vaše přilákat zajímavé lidi a udělat přednášku pro ostatní studentstvo na vaše. Pak jsou menší spolky, které jsou ale zaměřený na konkrétní věci, klub přátel, účetnictví, politologové, což je vyhraněná jako linie, co zase jako nebaví úplně všechny. Takže ti nedokážu říct, jestli někdo vyčnívá nebo ne. Rozumím. A kdybych se jako student chtěl připojit do nějakého spolku a nestihl jsem týden studentských příležitostí, kde bych mohl zjistit více informací o těch jednotlivých spolcích? No, určitě na jejich stránkách a my je máme samozřejmě na stránkách Unie studentů, všichni naši spolkoví členové jsou na stránkách Unie studentů VŠE zmíněni a je tam i e-mailová adresa nebo facebookový profil toho spolku, takže tam. Vy jako Unie studentů VŠE jste v kontaktu i s jinými uniemi z jiných univerzit? Ano, jsme. Každý semestr se koná výjezdní zasedání unií, kde se setkávají zástupci unií z, řekla bych, téměř všech vysokých škol České republiky, kde si právě naše zkušenosti a poznatky z toho, jak se ty unie vyvíjejí a jak se mají řídit, tak si předáváme. A je to, pro nás je to super vidět, že jak to prostě dělají někde jinde. A právě ta, jak jsem mluvila o tom týdnu studentstva, tak to je akce, která bude probíhat na všech vysokých školách České republice. A je to právě ve spolupráci s těma ostatníma uniema na vysokých školách České republice. Tak děkuji za rozhovor, Eliška. Děkuji, radíme za pozvání. A vy pokud chcete být v obraze i nadále, tak sledujte náš pořad 6F Talks.